V roce 1992 jsem pracoval v pražské kanceláři Interpolu. A co se dělo v Jugoslávii, mě v podstatě vůbec nezajímalo. Změnilo se to, až když jsem zjistil, že UNPROFOR dělají nábor civilistů. Nama treba da srpski narod bude jedan složný narod. I will start talking about the investigation of the war crimes in the former Yugoslavia. A nas je bilo oko 250 tamo. To je toliki strach. Vyšetřování 300 zmizelých lidí, to byla pro mě úplně nová zkušenost. Bolnica je postala metom svakodnevnog gađanja. Když tuhle práci děláte denně, tak se vás ten stres a emoce samozřejmě dotknou. I upravo se nalazimo na tom mjestu gdje sam preživio streljanje. Ze země vyčnívaly hlavy, ruce, nohy těch zabitých lidí a bylo jasné, že exhumace bude trvat daleko déle. Vršilo se jedna satanizacija Srbije i to je valjda i bio cilj. Myslím, že jsme vzbudili velká očekávání. Ja sam neko ko je vrlo kritičan prema Haškom tribunalu. Úplná spravedlnost je nereálná.